Čus, dneska jsou na programu zase nohy a aby to nebylo stejný jako minule, tak si prostě dáme trošku jiný cviky. Tady na rozehřátí jsem si dal jenom klasický dřepy s vlastní vahou, neřešil jsem ani nějak hloubku, samozřejmě pauza na pití, to je důležitý. Jako další cvik tady máme výpady s tím, že máme vždycky jednu nohu zapřenou vzadu na lavici, je jedno, jestli máte lavici nebo jestli tam dáte židličku nějakou nebo cokoliv, je to úplně jedno. Snažil jsem se jenom si hlídat vlastně to, abych se soustředil na ten cvik, protože jsem ho hrozně dlouho nedělal a nechtěl jsem to nějak extra pokazit, i když vidím, že tady mám docela ten rozsah pohybu hodně malinkatej. Koukám, že při té druhé sérii jsem si to možná uvědomil a dal jsem si tu nohu trošku dál. To ovšem neznamená, že by to byla nějaká extra sláva a tohle jsem celkově jel 4krát. Rád do tréninku vždycky zapojuju něco takového netradičního, co prostě nevidíte každýho dělat ve fitku. A vsadím se s váma, že tenhle ten cvik, tyhle ty kačáky, jak jsme tomu říkali my, že jste je sami nedělali, tak od školky. Tuhle tu cestu tam a zpátky jsem si dohromady dával 3krát, ale nechtěl jsem to všechno tady dokumentovat, aby to nebylo moc dlouhý. To byl vlastně poslední cvik na stehna a teď už se přesouváme jenom na lejtka. Tohleto je taková obdoba toho, co si vlastně můžete udělat ve fitku. Já se vlastně všechno tohleto snažím přizpůsobovat těm domácím podmínkám, aby třeba lidi, kteří úplně nechodí do fitka a cvičí třeba doma, aby si mohli něco podobného vyzkoušet. Tady máte i detailnější záběr, aby to nebylo celý takový monotónní. Vidíte tam vlastně i ten rozsah toho pohybu. Samozřejmě, když máte ty dva kotouče na sobě, tak to není tak stabilní, takže možná pro příště něco dát ještě mezi to, nějaký třeba karton, aby to tolik nejezdilo. Ale jo, to bude vlastně celý můj trénink a díky, že jste koukali a dejte mi do komentáře vědět, co si o tom myslíte.